Toto video vám přináší AppGallery. Nebyl by měsíc, kdyby si pro vás v AppGallery nepřipravili výhodné slové kupony a cashback akce na nákup dobrůtek ve hře. Až do 30. července máte možnost ušetřit až 30% z ceny balíčku díky slovým kuponům a zároveň získáte 5% cashback v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se jedna ku jedné vaší lokální měně, ať už to je koruna nebo euro. Všechno potřebné info s odkazem na event a AppGallery Discord najdete pod videem. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Tady to videjko původně, nebo respektive takhle, dneska mělo být úplně jiný videjko, mám už ho připravený, hold vám teda vyjde zítra, ale dneska oficiálně začala aukce. A teďka si určitě říkáte, počkej, počkej, jak to, že aukce, když není ještě prosinec? A ano, ještě není prosinec, je teprve uh, srpen, ale už tady máme aukci. To znamená, máme tady možná éru... Dvou aukcí ročně. Tohle je každopádně první letní aukce ever. Vždycky byly aukce jenom kolem uh, Vánoc. Vánoční aukce. Většina uh, z vás pravděpodobně ví, o čem je řeč. Vždycky lidi šetří ty goldy na Vánoční aukci. No a teďka tady máme, uh, teďka tady máme aukci rovnou uh, v létě. S tím, že uh, v tomhletom videjku uh, projedeme teda stroje, které uh, jsou v té aukci. A... Uh, Řeknu vám, který se za mě vyplatí a nevyplatí. Um, chci tady to videjko vydat co nejrychleji, ať uh, se ty tanky ještě nestihnou vyprodat, ať ideálně pokud chcete koupit jakýkoliv tank, tak ať ještě stihnete slyšet můj názor na něj předtím, než bude vyprodaný. Takže to nebudu nějak složitě okecávat, od kdy do kdy, uh, to si můžete sami přečíst na ofiko stránce nebo snad ve hře v novinkách. Uh, já se pustím rovnou do těch tanků. Takže uh, máme tady e 6 desítkovou, máme tady VZ114, neboli z Hulonga, máme tady uh, typa 57, Revko, Black Doga, Chrysler a 59 Petna a to je všechno. A takže s tím, že, uh, nebo takhle, ten první týden, ten první týden, uh, budou ještě další dva týdny aukce, to znamená ty tanky se vymění, až se vymění tanky opět, uh, se potom podíváme na ty nový. Takže já asi začnu, koukám, že E6 už pomalinku, jako, jako že ty tanky začínají mizet. Já fakt doufám, že v době vydání toho videjka tam i ještě nějaký budou. Jenom dopředu ještě, než se začneme bavit o těch tancích, já bych si chtěl dát shoutout Líbovi, který na našem ofiko-komunitním ofiko, discordu udělal bota, který, když si tady v růmce self-roll zakliknete tady tu, ikonku, tak se vám odemkne růmka a v té růmce uh, vám budou chodit upozornění a bude vás to vám označovat, pokud uh, nějaký tank dropne pod 100 kusů. To znamená, pokud například chcete fakt E6 a jste v práci, nebo prostě jenom nemáte často kontrolovat a máte jenom zaplý notifikace třeba na telefonu, na discordu, hoďte si roli, nepřijdete potom o uh, informaci, že tank už začíná být pomalinku sold out. Jenom taková užitečná věc, uh, zmiňuju to radši na začátku videa. Takže E6, počáteční cena teda 15,5 tisíce goldů, E6 je naprosto skvělá desítková hevina, je to spíš metko a hlavně v peči 10.3 dostane šíleně velký buffy, ten stroj bude, troufám si říct, celkem broken, bude mít mechaniku děla podobně jako vzor 55 stabilizaci, bude mít ještě lepší DPMko, uh, E6 opravdu bude jedna z nejlepších desítek ve hře. 100% doporučuji koupit. Uh, pak tu máme tu 114, devítková čínská superhevina, má to spoustu HPček, uh, 470 alfa dělo, celkem slušnou depresi, slušný armor, uh, reaktivní pancíř, pětle s pískem, dosa dost spotřebáků, různých konzumeblů, jde to pěkně nakombinovat. Uh, na každý stroj, který tady, uh, který tady vidíme, na ní najdete videjko tady na tomto kanále. Takže pokud chcete k jakémukoliv tanku slyšet víc, stačí se jenom najít prostě do YouTube za tak Sero GVA z v to tanku. 100% vám vyjede nějaký videjko nebo stream. Uh, je celkem paradoxní, že ta 114 je dražší než E6, rozhodně poměrce na výkon uh, 114 nevyplatí tolik, tam jde o to, že to je relativně nový tank, A uh, takže ta cena je vyšší. Um, potom tady máme Revko s počáteční cenou 7000 goldů, Uh, tady ten stroj bych doporučil pouze lepším, zkušenějším hráčům. Jste uh, Metko s absolutně žádným pancířem a na druhou stranu máte velmi dobrý díl, velmi dobrou alfu. Uh, je to rozhodně příjemný stroj, ale uh, pokud nejste sžití s, s papírovými tankama, tak uh, by vám mohl dělat celkem problémy Takže nedoporučuju úplně všem so, 113, uh, pardon 114 v zásadě doporučit můžu Jestli se vám nevadí pomalejší plečko Relativně tvrdý heviny E6 doporučuji 100% všem 59 petn, za mě Není špatný metko, ten stroj dostával uh, Spoustu, spoustu buffů za, za ty roky, co je ve hře a zároveň je hrozně levnej Takže pokud chcete opravdu nějaký Číp, dobrý tank, premiák Který uh, fakt není špatný za tu cenu, nebo se ještě počkáte, než to dropne, uh, proč ne. To stejný Black Dog za cenu 5000 goldů, bude to ještě dolů. Uh, zase je to skvělý osmičkový light, ale opět doporučil bych pouze hráčům, kteří jsou s nějakým způsobem už zkušení s lightama, nebo opět nějakýma tankama bez armoru. Chryslerka za 5500 goldů, zajímavá osmičková hvina zvíří vzadu, dobrý armor, hlavně hlavně zepředu, Celkem slušná pohyblivost, 310 alfa, to dílo není úplně zas tak špatný uh, za tu cenu. To rozhodně není špatný kauf. No a ty 57, typ 57 taky není špatný kauf. Je to, dá se říct, taková mm, č, uh, japonská adaptace Chiméry. Máte, pokud se nepletu, 440 alfu, máte super přesnost a uh, hodně zajímavou legendárku. Uh, celkem máte dobrý armor, ale obrovskou vanu, na to je třeba se dávat pozor. A opět najdete na mém kanále rozhodně nějaký, uh, nějaký, videjku, Ale je to zajímavý tank. V zásadě, v zásadě proč ne. Takže uh, pokud se nepletu, tak jsem tady schrnul, uh, tak jsem tady všechny, všechny ty stroje. Uh, teďka Teď, když teda už máme čas na konci videjka, tak to první kolo aukce je do 22. teďka srpna. A uh, druhý až třetí kolo je mezi 22. až 26. A uh, třetí kolo, ten třetí týden, nebo no třetí kolo, on to není týden, je od 26. až do 30. Já teda, teď, když koukám na ty data, tak si nejsem úplně stoprocentně jistý, jestli stihnu udělat včas videjko na to druhý a třetí kolo, jde o to, že uh, jsem dostal letos uh, pozvánku přímo od Wargamingu na letošní Gamescom, který se každoročně odehrává v Kolíně nad na rýnem v Německu. A uh, je to poprvé, co mě takhle někdo někam pozval na nějaký velký event, uh, uh, kvůli tomu, že dělám videjka a streamu a tak. Takže samozřejmě já jsem si tady tu příležitost nenechal uniknout, a tím pádem 20. 3. o půl jední ráno v noci... V noci a jedu právě do Kolína na několik dní, právě se vracím 26. takže se to bude blbě krýt, bude se to blbě krýt, takže dopředu bych vás chtěl upozornit, že pokud, nebo takhle, nečekejte na uh, moje videjka na druhý a třetí kolo. Pravděpodobně nestihnu udělat včas, aniž by ty tanky byly vyprodaný. Uh, Doporučuju v takovém případě uh, jakýkoliv tank to bude. Opět podívat se na můj kanál, jestli s tím daným tankem nemám nějaký content. Uh, pokud to je nějaká recenze, dozvíte se tam všechno, pokud to je stream, dozvíte se tam ještě víc. Takže tak, dobrý, tohleto by byl teda začátek aukce. Do komentářů mi můžete napsat, uh, který stroj vás třeba zaujal. Případně, jestli jste byli překvapený, že máme uh, aukce letos už takhle na konci léta. A uh, já vám odkrát děkuji, že jste koukli tady tohleto videjko a budu se vás těšit někdy příště. Mějte se moc fajn a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.